Nej, Franto, ty si užij ten, On ty si není, užij. on není mílý, vole. Však ty jsi ape. Co? Ale Čekaj. to Mordekaj se má není aby- mílý? Jo. Ne, počkej, on má sorry, palička. Kokocu, pletu si pojmi z dojmy, vole, klid. Franto, já jsem ztracený, co se tady děje? Franta je ztracený taky. Já jsem retardovaná. Franta Jo. ztracený. To ztracený. Já se nechci jako vymlouvat, jo, děcka, ale já mám co jako v piči klávesnici, já jsem si upolila s syrupem. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Maj, neboj se jich, Helmy, natáhni to do nich. Neboj se jich, nesmíš se jich bát, kámo, jsi Mordekaiser, se nebojíš ničeho. Jako jo, no. Já jsem jenom takový Mordekaiser, takový fejkový. Víš To je takový. tak? Ty pičlo, Aha, tak já jsem chcela zaučit a umřela jsem GG docela. Já jsem stromeček! Jo, a hej, já mám taky ten skin na ten Jsi best, ty, ten Erik? back. Jo, Počkej, jak vypadá můj No, já Ukažte, jak zastupujete. bekujete, počkej, uka. stromeček! No, Pro mě přiletí UFO! Báv! Já mám, hej, ke mně přiletí motýl, Tak to bylo hnus. Piče. Tak- Dobrá ulta. Tak to bylo teda No hnusné ne, já jsem pěkně, to chtěla jako vyžrat, chudák Erik. vole, to bylo všechno. nebylo to hnusné, on už to ukázal a já jsem si přišla presně. No, že... Aha, OK. Tak jo, tak já jdu Příště ti ho vyžeru. No to si píš, tebe bude fokusovat. Ne, mě ne. Tady bereš žolnírny! Tady máš stan. Olmo. Flash. Dobrý flash. Počkej, papám. Hej, pičové, já se jich snažím farmit Nocturne. Dobré. No. Eriku, neboj se, já tady čekám. Tak. GG. Ne, nestihla jsem to. Ale dala jsem si kill. Dala jsem si Jo, ale jak myslíš? Počkej Ty si. vole, ale... Já se těším, Eriku, až Ach jo. Ach jo. se tě bude bát dvakrát a udělám to klidně znovu. Čum, Tak nebudu. Strašně moc zabít. Děcka. Co to kurva bylo? Ne, tam nejdu. No to jsem přesně udělat nechtěl, ale dobré. Ne, Franto, ta tvoje debilní. Jo, je to body blockneš. Já mám otázku, zmizela tam s tebou ta ultimátka? Co? Zmizela tam se mnou ta moje ultimátka? zmizela, já jsem nervy. Nesmrtelná kokotina ještě v ultině. Já až se vrátím jednou. Promiň, Eriku, Tak ale bude jsi- zle. Jsi nejlepší cíl totiž momentálně. No, však počkej. No však já čekám furt, ale furt se nic neděje. A jako počkej, Fiddlestick jako... Já čekám Erikovu insane ult, jako. Dobrý bait. A ten projekt to tu stráží, podívej na ně. To je cutka putka? Erikovi prostě To stačí fakt čekat kurva celou chyba. dobu v křoví a pak prostě vyleze a čest. No a Mordekaiser dělá úplně to samé, ale. No jako Mordekaiser, pičo, Ten si tě veme do vlastního křoví, takže No. to je jedno. No jako vezme, ale to je ultina, že? Ale Erik z toho... Za tohle křoví taky. Erik z toho křoví vyskočí, Mordekaiser actually fightí. Přesně tak, já jsem fighter. No, co z toho vyfatila? Já jsem to vyfajtila hodně už. Nevím, proč bereš Erika, To ne jsem mě. chtěla, vole. Protože většinou, když dostanem ultu, tak ty jsi velký generál, to se mně nelíbí. Víš? No, taky já jsem nejvíc poblíž, protože já musím fakt jít na blízko, bohužel. Děcka, ale vole. No tak, jestli chceš, tak pojď. Pičo! Ne, dobré. Zachraňte mě! Co aspoň ten asist, ty vole, tak z toho, prosím, pěkně. Nebude asi zničit. Ty vole, gazdu! Kdo to má přátel vůbec? Co hledáš, kolik máš přátel? Jo, bylo kolem nějakých 200. No. To se přepočítává, každý přítel v LoLku je -1 reálnej, takže si to můžeš počítat. No, tak minus 8. Co to je za matiku? U koho mám vždycky problém i najít tu Troxy. No, jsem ji pozvala. Tak si musíš strojit
speciálnu záložku pre mňa. Já mám Ne, třeba ne. u tebe mám speciální záložku Eriček třeba. No. On třeba u Erika černý kokoti a je tam se šutrem. Tak to je díž, no. A je, Oni zapínáme. si o to řekli, ty vole, mají to tam. Kde je Troxy, vole? I fakt nevidím. Kámošek, už je tady, to je jedno, Takže pouštěj. tu, ty rety. Jo, má. Aha, ty jsi princezna. Co? Jsi takový posranej simp, to není ani možný. Ty vole. Ne, Tak to je over. Dobré, pouštíme hru, nebudeme se bavit, co se teďka stalo. Jdem hrát, ty vole. Pust to a my na to Ne- zapomínáme. tam Nevadí, patří jeden to tak. kamarád jenom. Tam nemá, Jo. tam nemá být Troxy. Dobře. V pohodě, vole, klid. Tak do kuchyně jdeš. Počkej, Jakoby, Trandl? Pros- No. More, jak to chtěl bylo to na firvy mrtky. Kdo tu dodžnul? Mě Ano, to to vyplo, se mě to dožil. vyplo. Jo, vyplo, já tě vypnu. já bubek. Mhm. Budeme piť. Mám 800 litrů vína v sklepě, kdy chceš. Ty píčo, tak to proč to neřek? Dobré, už si hledám autobus. Teď mám skurvenou Tristanu, běžte do píče. On to došlo dotazníček. Ne. Kámo, Ani. Já jsem mentálně připravu a oni to dodžnou. Už po druhé. Už po druhé. O můj bože. No dobrý, zkusíme, uvidíme. Já jsem ti prvé dal a ty jsi měl celé říkat Eriku, to já asi to nechce, no. On mu dal, ty vole, je to tam. Buzeranti. Máš to Kokoti. proti buzerantu? On mu dal confirmed prostě. Nemám. On mu A dal my jsme ho- send. My jsme v piči. My jsme v Dal piči. mu sem. Počkej, To je během kdo Pride to Month, nemá vás za to slovo nemusíš aj stydět. buzerant, tak to se mi nelíbí. Tak. já naštěstí nemám žádné role tady, mně se to líbí, že tady nemám žádné role. Jsi buzerant. O, Takže, tak proč to upozorňuješ? počkej, kde jsem já? Buzerantoch. Já nechci být skurvený fúrík. Biggest Můžeš dick on server, to chci být já. A proč je tam Simonka, kurva? Já chci smallest dick on the server, prosím. Musím tam být jenom já, musí to být role speciálně pro mě. Dobré. Já jsem lesa, pán, všichni mě milují. GG, Zná vole, Čiči. inti to. Jak Já vypadá? Vole, ty jsi ještě ani nepřišla, vole, už to naintili, ale na Krmpora. Vůbec nevím, co ten čemp dělá. Jax nebo Kajsa? Kajsa. No, umírá. A kurva. Toto kouzlo Ty, a hovado. A proč ho nemůžu seslat? Já tady nejsem, hej. No, Ty vole, hej, tak to bylo tak dobré, dobré. Tak jak může bys, jak to, že jsi netrefila jako tu snowballu? pohodě, To dostal 3 otazníky za to ode mě. Jo, to je nějak hodně. Tak na Čiči. Dobře, Eriku, krásný counterplay. Pičo, ať to chcípne, proč mi to bylo vyžráto, co to je toto? Pardon. Zapla aspoň. Já se snažím, co se ví, co s tím mám dělat. Musíš bojovat. Já bojuju. Triple. O 106, kámo, o 106. To je moje hůl nic dělá, ty vole, to je na pičo. Já vůbec nechápu, jak tak... Pičo, ale dost. Já jako, Je. Žum, utíkám. Bacha je velký. Hm? Kuby, Zvládnu Čiči, spíš Čiči. já tady Emo, budeš dávat damage nebo až zítra? Až zítra. To tak vidím, jakoby, no. Pohodě, ty scaluješ, ty budeš za 15 minut mít damage. A jak ten damage ale naberu? Proč moje spely nespeluju? Děcka, já to beru pozitivně, Eru já vám pryč, nenapídím, ať se mi tak nasrání si berete stejně. prachy, jo? To je chytrý, Proč jdeš AP Jackse? Co? Ne. Ne. On se nebojí, no. A to jsem nepoužil ani Ečko. Mhm. Tak to je dobrý, no. To je příjemný tady takový divík. Ten byl hodně dobrý, no. Pičo! Emo, Krásně, dobí to. Eriku, čistě, Kousni to, čistě. kousni to. Ty vole. To nevyhraje, ale. To dá, čum na ňu, to je bojovnice. Nevyhraju, protože mi zdrhne ten hajzl.
Počkaj 5 sekund. Počkaj. Ale tak si Nepočekal. dementný. Vravím, že počkaj. Vyvin. Jako já to neuklikám. Počkej, co má? Nemá má botr. Jo. Jak to mám udělat, aby to... Já to chci udělat. Ah. Já to asi nevím. Bránit. Nech je. Tak, Tref to někdo. Máš s tím Gunnarem jenom bodky a Sandrt a actually to stačí. Zajímavý. Hej vole, tak to bylo vyžraté jak svině. to se To je ho- velice omlouvám. Pana to zdroj. Ale mám mě Kajsa. Je to dobře. Máte Kajsa, je to dobrá. Kajsa k ničemu. Tak, však počkej, já ti ukážím, jak jsem zničil. Ema už má damage. Emi, zap to, a do něj, kousni ho do paty. Vole, jak Paťa div. Pata. Pata, Kousni a ho kdo je do pata? paty. Aha. To je moc inteligentní humor z tohohle serveru, který já nechápu. To nečekali, co vy. Hej, já dost, vole, jsem nečekala já toto. Ne no. Prostě Tureta nedělá nic. Nepušujem. Klidně pušujte. Ne, já co furt. Tak si vezmeš jeden takaček. Je, jsem trošku precítila tuto situaci s dovolením. Počkej, takaček, díky. Ne, Zabij mě. počkej 30%. Negi, Ale já se o to snažím. Negi. Díky. Zabij Já mě, ne- ale já se fakt snažím tě zabít. Víš co, já budu hodný. No, Tak to čekal, ne? je. Lež. Když mi pomáháš s tou farmou, Emi, děkuju. Jo, za maličko, já ji potřebuji. Počkej, já potřebujeme použít len toto. Ne! Hej vole. Já už nebudu to pištět, pardon. GG's. Ano, tak. Já jsem neužil full build. Já jsem potom chtěl postavit full crit. Jdu, přátelé. Dáš jo? Mhm. Je posledňáčka. No tak jo, slavňáček se neodmítá. Franta má svého maina, je to GG. Jo. No nevím, kde je Ty Franta, jsi kurva. Franta. Pikachu. Obecný lupinek je Frank. Piče. Máš v týmu tři, hele, jako deduktivní metodu se na to můžeš přijít, jo, když tak. Máš v týmu tři lidi, toho jednoho znáš a jeden si ty, jo. 420, vole. Ty jsi Jo, s to náma? Ne, představ si. Ne, Franta rozhodně není s váma, naposledy mu to rozhodně nevyrvalo všechny vlasy. Já si nepamatám, co ten Warwick robí. Já nevím, co dělám já, vole, ale Jsem jim třeba... pora. Tak, a tu dál nepůjdete. Co to je tady? A do? Kanonáda. Já jim se sekám tu trávu, klid. Ale tak je B. Čo, ale ten mi tu chyběl. Kámo. Jo, to už byl ten flash, aha. Round 2. Fight! Byl jsem skurvená Soraka? No co? Dobré, Zůstaň. oslepení, stán. Vole, já povazala, jak Dej pes. Jak to Slepej. dělat? Sem. Já už nevím. Ale je to dobrý nápad. Jako Ne. týmu oslepení. Dobrý. Už to funguje. Čum. Já běžím. Oh! To Já neznáme. absolutně nevím, co dělám, já prostě tady, já nevím, vole, prostě budu a netuším.
Je, Jo. to je nenapadný na hovado. Dlej. Já jsem ho preskočila. Já jsem se vždycky divila, jak to v té hře ten Warwick dokáže. A teď už to chápu. Tak počkej, já si jdem naštudovat spely. Okay. Počkej, co to je, počkej, já potřebuji něco, aha, Varda. tak to pičo, já jsem nevěděla, že mám vardy, vole, ale. Máš no. To nic se dá nemění, jo, ale vole, zjistila jsem to teď, no. Ona v normální hře udělá i efekt, že flashneš. Takže ty enemy si můžou myslet, že si flashla. Když to byla Varda. Borovik nezakousl. Shit, ten heal. Já to zvládnu. Ale Dobré. David Harstyle, Tam je miss. houba, tam je prostě houba. Píči. jsem letěla, ty vole. Zap to. Ne! Viktore, ne! Klidu. Nepodceňuj Soraku. Nikdy Jo. nepotřebuji Soraku. Pičo, já furt nevím prostě, co to tropí, vole, já prostě jako si tak nějak existuju. Ty musíš vždycky, abys dávala damage, nebo nás jako zabila nějak pořádně, tak musíš skeřet třeba. Protože ty máš pasiv, Já ty máš se pasivku nějak to. že jediný, kteří jsou, vole, kam se já dostanu, tak jsou jakoby za naší věží. Hele, To spíš toho jít tak zase daleko, během já tě nemůžu healovat. Já to chápu, ale já nemůžu stát pod věžou prostě s ním. Tak jako ne, ale zase nemůžu jít takhle in, když tam nikdo nejde. Je to Warwick, ona Tam může byl. to ale ty blázen. Prostě buď to vyjde, alebo nevyjde. Já méním Warwicka, takže já vím, co dokáže v klidu. Ne, hnusný varmok. Proč se skládáš? Já nevím, proč se skládám, vole. Ah! Ne.